Tak čo? No. Taťka jde instalovat pračku a má tady velkýho malýho pomocníka. Tak pozrieme sa tu na. Kde sú dierky? No, No, Marunka všecko opakuje po taťkovi. Malej montér. Tu je jedna dierka, vidíš? Tu je druhá a musíme to ešte prilepiť. No, poď sa pozrieť tuto, poď. Ty to tam je? No. Tak, teď to vymyslím, Maruško, poraď taťkovi, jak nainstalujeme novou pračku. Tak, a buď chytrá teraz, moja. Marunka ze vší elegancí, jako když si čte dámský katalog. No. Prozkoumej to, Maruško. Tam dáme. Jak my to uděláme? No. Pořádně si pročti návod. Taťko, to nese tu. Počkaj tu, nikam nechoď. No, Maruška sama se podívá. Ještě šroubek. To je složitá práce, viď, Marunko? Bum, Bum, bum. až jsme si ťukli do hlavy. No. Ale nevzdáváme to a pracujeme dál. Tak, to tam dáme, ale to nepapáme, jo? To tam len dáme. Šroubečky. Tak. To podáš pak taťkovi, Maruško, jo? Tak. Hezky, tačka na to ještě. To taky podáš tatínkovi potom. Tak, a nalepíme to. Vždycky to hlídej. Tak, podáš tatínkovi, jo? To lepí. Ježiš, pust. Malá aktivistka. No vydrž. No, Maruška asi chce, aby to už bylo hotový. Taťka zdržuje, viď? Ježiš, no. Já už chci prát, jasně. Já už chci prát. Asistuj mi. Zlato, ale pospěš si, pač to bude vyrytý tam, jaký držím. V tom lině. Hej, bereš mi to, neber mi to. Marunko, to ne. Dáme to takto. Tam si drž papírek. Tak. Teď to si doberem pre jistotu. No, ty dáš taťkovi, Marunko, ty šroubky. No. Podáš taťkovi. Dej taťkovi, řekni na. Dej taťkovi, dej. Děkuju. A druhej. Teď tam papírik. Tak, a šroubek taťkovi. Šikulka. Marunka umí. A teraz Marunka papírik odlepí, no. Prstík, chyť. Tak a tak. Výborně. A zatleskáme si. Marunko, zatleskáš si? Tak, dáme to tam. Ti stačí takhle? No. No, ty jsi pomocník, viď? Koukej, jestli to táta dělá dobře. No jasně, pracuješ. Hepčík.